třemi dny bylo z dolu Mount Magnet ukradeno zlato. Když důvěřivý muslimský kluk... Já jsem Hanif. Na své cestě po Austrálii... Domorodci se mě pokusili otrávit. Natrefí na tajemného muže... Kvůli tomuhle zabijí! Jeho život se navždy změní. Má zbraň! Zabij! Nechci takhle umřít. Tohle zlato je tvoje šance být svým vlastním pánem. Kryj nás! Výheň ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.